tě taky těší, že to máme i potom ty dobrý den. Máte krásný večer. A vy už jste návrhy minulé, a pak mě jako paní Danařka. My jsme nebyli, kolega byl. Já jsem byl s manželkou a s vnučkama. Aha, ale vy jste se nepřihlásil, já byl tam jako... Bratr, vy jste, že od paní Dany, ne? No. No, ale jsem viděla, který tam byl, jestli vůbec ještě tam byl. Dokonce ty děti jeli na voze, protože Brančem mě tady jdou Rukovce. Manželka s ní byla na tom voze. Tak to je hezké, tak to jsme rádi, že jste přišli. Před časem. A vy jste myslel těm psal, ne? Nepsal jste mě? Maila? Kdy budou republikáni? Já jsem to psal někam na úřad asi. Aha, a pan starosta mi to přeposlal. Protože tam tak nějak... jste byl vy, protože přišel od pana Siri, jakože byl republikáni. No. Tak jsem říkala, jako to, tak to bude od Silu, ale kdo? No. To je jako to výzosti, že Adélka? Kolik má Adélka? 2 roky. Teď bude mít 2 roky. 26. Chlapi, volají nás za štamplu. Ale musíme si mezi těma písničkama dělat přestávku. Že chlapi, jedou, pojď. Věc mne prez horí, prez rozhorí. Všetci náčkové nám zbývají. Žádný nepláče, si vezmu až podobná vrchu. Nemám to úplně prvorepublikově zabalené, je to vyglitové jen sáčku, ale... To zdělované dneska ráno nebo včera? Tím mlékem zadělávané, rána za rosy zadělávané. Já ti věřím úplně, co říkáš, tak ti věřím. Zavidníte si.
říkáte, už jdete ze Suchova do Velké? My jdeme po osmé a je to ale sedmý ročník, protože poprvé vlastně jsme šli jako nultý ročník. Ještě jsme nevěděli, co se z toho vyvine. A je to už osmý rok. Ani se sama nechtěla věřit. A vždycky máte každý rok nějaké jinší téma. Teďka je téma o čem? O humoru? Ano. Já už jsem to prozradil. Už to Zonda vykecal, ale jako téma je humor Suchovské republiky. Vždycky každý rok něco k Suchovské republice na téma dané, domluvené, řekne pan doktor Antonín Mička. Zatím ještě nedošel, tak doufáme, že dojde. Je 3:15. Ano, a když nedojde, už se ten humor uděláme sami, jak každý rok. Však já myslím, že v této věci jako tady není pochyby o tom, že to bude humorné, protože ta akce zvesela. O tom je... Ano, hlavně veselosti. Zvesela. Suchoští republikáne byli veselí, byli mladí lidé, rádi se bavili, tancovali, dělali různé věci, se měli svůj styl humoru a v tomto duchu je i tato akce. No a koho tady máte dneska za hosty z těch jak bych to řekl, předků Suchovské republikánů? Ano, každý rok jako zveme na ty, co máme kontakt, každoročně přichází například Petr Bystřina, což je pravnuk Otakara Bystřiny. Letos ho tu nevidím, nepřihlásil se, ale on je hrozný dobrodruh a cestovatel, tak nevím, jestli na ní vylezený na nějakém vrcholku Pamíru nebo kde, na kterém konci světa. A doufám, že je teda ve zdraví se nachází, když se neozval. No ale jinak jsou tady pravnuci, dva pravnuci od Matouša Beni. Uvidíme jinak, jestli se někdo ještě tady z toho davu vynoří a ozve. Olinka Florianová, hlavní organizátorka. Děkuji, Olinku, a pojďme na to. Pojďme. Kam koníky, pojedeme, pojedeme. Maluka až kukačka zakuká. Pojedeme na luka až kukačka zakuká. Tak, to je krásné. A budeš zpívat na Horňáckém zpěváčkovi příští rok? Půjdeš si zaspívat s dětma? Jo. Jo? A to tam vyhraje, ty jsi šikovný, teda. Děkuju.